Bude tě volet zadek, Mirku. Paty od sebe, pořádně paty dostání od sebe. Špičky k sobě, šup. Tak, pořádně, šup. Paty od sebe, paty pořádně roztáhni. Pořádně roztáhni ty paty. Udělej takovou tu špičku, jak jsme měli předtím, šup. Špičky dej k sobě nejdřív. Ale jde, šup, snaž se. Tak, a teďka roztáhni paty. No. Pořádně roztáhni paty. A hop.